47. kolo první hokejové ligy ozdobilo derby mezi Duklou Jihlava a Rebely z Havlíčkova Brodu. První třetina patřila domácímu výběru, který šel do vedení v 10. minutě, kdy Suchana překonal Jeslínek. Dokonce úvodní části chybělo jen půl minuty, když se Havlíčko-Brodská síťka rozvlnila po druhé. Tentokrát se pod bránku podepsal Tomáš Čachocký. Druhá třetina naopak patřila hostům. Ve 29. minutě se prosadil Semorád a o 6 minut později i Ostrčil. My si připomeneme Semorádovu branku na 2-1. Vyrovnané skóre vydrželo až do 48. minuty, kdy přesně zamířil Tomáš Ficenc. Tahle branka se nakonec ukázala jako vítězná. Dukla získala v posledním derby základní části této sezóny 3 body a stále okupuje 4. příčku. Nyní čekají jihlavské hokejisty 2 těžké duely. Nejprve v sobotu v Chomutově a pak ve středu doma proti Ústí nad Labem.